Další vcelku normální nůž. Ačkoliv nezapře svůj topsí původ, protože má jistý topsí znaky. Čiže to je ta typická šedá mikarta na rukojeti s přesahem. Já vidím prostě tops, vidím. Přitom je to opravdu ve finále v podstatě normální nůž. Optimálního designu a velikosti pro outdoorový použití, široký outdoorový použití. Pěkný, robustní, tak jak jsme u topsu zvyklí. Já jsem je za ty normální nože poslední dobou hodně chválil, budu v tom určitě pokračovat, protože trošku se, i když tohle je starší model, tak oni se odpoutali od těch úplně nestandardních designů a spíš se teďka věnují opravdu takovým, co nůž, to vzor nože. Tak jak si ho představíme v hlavě, když se to slovo řekne.